Vlastně tam vyhrálo workshop s názvem Provozní opotřebení. Takže já bych tady chtěl mluvit o tom, jakým způsobem v podstatě se dají dělat na těch modelech ty finální kroky typu odčouzení od výfuků, různý oděrky a v podstatě třeba postříkání od bahna a takhle. Tak, abych to nějakým způsobem uvedl. Třeba takovýhle vlastně jakoby kroky začínám dělat teprve v momentě, když už ten model má víceméně hotový. To znamená, mám nastříkanou kamufláž, mám udělané obtisky, voše, mám udělaný finální lak. Vlastně tohle je jakoby ten základ, od kterého já se odpíchnu. A prakticky tyhle ty kroky všechny dělám až úplně nakonec po finálním laku. Dělám to z toho důvodu, že pokud bych ten třeba tady dnes, co mám na té desíce, to odčouzení od výfuků, tak kdybych to přelakoval, tak v podstatě mi půlka toho efektu zmizí pryč, niveč prostě. Jo, to znamená, že samozřejmě ty modely lakuju, ale nelakuju na tom úplně všechno. V podstatě dělám vždycky finální lak po voši, který mi vlastně jakoby ten celek sjednotí, sjednotí mi obtisky, sjednotí mi barvy a vlastně udělá mi ten požarovaný lesk, pololesk, mat, to už je jedno, co potřebuju. Ale vlastně není to ten úplný finál, to, co bych chtěl udělat. Takže vlastně jako teprve to je ten tvar, kdy já vlastně, nebo ta doba, kdy vlastně já můžu nebo se vrhnu tady vlastně na přípravu toho, třeba konkrétně toho odčouzení. Hodně lidí se na to ptalo, jakým způsobem vlastně tohle to provádím, tak já bych to tady konkrétně předvedl, protože si myslím, že to je docela jednoduchý. Vysvětlím, jakým způsobem vlastně tam vytvořím tady to opálení na tom boku, vlastně, kde je vidět, že vlastně jak vlastně ten dým naznačený, tak i vlastně to co je vlastně ten, když to říkám, ty zášlehy z těch výfukových trubic, tak v podstatě ten vypálený plech, tak jakým způsobem to provedu. Když tohle to budu stříkat, tak na to většinou používám isopropyl alkohol, protože se rychle rychle odpařuje a používám na to akrylové barvy od Tamie, protože se dají rozředit prakticky úplně do mrtě, takže se nestane, že by mi udělali, když bych jí hodně přeředil tu barvu, tak mi to neprská. Když to některé barvy, když je hodně přeředím, tak potom mi dělají rozprach, což je na tohle různé očouzení vlastně jako nevhodné. Takhle přelitej klamání tělem, ty sklenice, mám teda ten isopropyl. A většinou na to očouzení od těch výfuků, tak používám mix černý a červenohnědý barvy. Co se týče ředění těch barev, tak většinou to musí být poměrně veliký procento ředidla a malý procento barvy. V tom případě nemá smysl si ty barvy míchat nebo připravovat někam do nějaký bralenky nebo takhle. Tady v podstatě si nejdřív dám ten isopropyl do té stříkací pistole a teprve do toho budu míchat vlastně ty barvy. Si dám do stříkací pistole drobet toho isopropyl alkoholu a do toho v podstatě míchám jenom takhle na špičku štětce té barvy. Ještě.
podstatě z toho udělám pouze špinavý ředidlo, který prakticky nekraje, což je to co potřebujeme. Nikdy prostě nemá smysl vzít hodně naředěnou, málo naředěnou barvu a tu nastříkat na ten povrch, protože když to na to letadlo také nastříkám, tak se mi stane akorát to, že tam budu mít všude prostě rozprach, bude to hrubý a nebude to vypadat přirozeně. Tak do té černé přidám zase ještě trošičku té hnědý barvy, jo, a zase je to prostě na špičku štětce. Aby to byl prostě, by to bylo vyloženě takový špinový, neurčitý odstín, hnědočerný. Tak. Já si přidám trošku víc toho isopropylového kolu, protože ono to opravdu potřebuje být špinavý ředidlo, než spíš jakoby naředěná barva. Tak. Pokud budu dělat teda takovýhle očouzení, tak první krok, který udělám, tak jeden z mám nějaký model pro představu. V podstatě bych řekl, že už je to vlastně kompletně hotový model, jo, ze vším. To já tady mám před, vlastně, protože se mi to hodí, abych to tady ukázal. Jo, takže konkrétně první krok bude, že tady dnes nastříkám v podstatě mlhovinu kolem těch výfuků. Vždycky to stříkám bez těch výfuků, protože ty by mi tam samozřejmě překážely. Kdybych tam ty výfuky měl, tak mi to bude házet různý stíny. Vlastně mezi těmi výfukama mi to může udělat v podstatě takový ostrý hrany, takže to jako výfuky tam být nemusí. Většinou si nastuduju, jak to vypadá na fotkách, takže potom už v podstatě začnu zhruba od první třetiny těch výfuků, protože to výfukový potrubí má samozřejmě nějaký radius, takže nezačnu určitě ty výfuky, jakoby ty splodiny naznačovat úplně od začátku. Jo? Musím vždycky začít někde kousek dál a v podstatě jakoby zvytracena a v podstatě udělám si tady takovou mlhovinu. Tím, že jsem si to naředil tím isopropyl alkoholem, tak v podstatě mi to okamžitě schne. A hned vidím, co mi to dělá. Tak, v podstatě tadyhle jsem teďka nastříkal jakoby základ toho očouzení a přidám nejtmavší vlastně flek toho pro to očouzení udělám bezprostředně na za koncem toho v podstatě konce těch výfukových nátrubků. Tam by to mělo být nejšpinavější, takže tam udělám vždycky takovej největší a nejsitější flek. A tady odsud už potom v podstatě z větší vzdálenosti, jenom také dovytracena, dofoukám zbytek těch splodin. Jo, takže ono to teďka vypadá takhle, což je takový jakoby první krok do tohohle z toho. Do tohohle z toho teďka začnu naznačovat v podstatě to vypálení, který má vidět tadyhle na tom na té IL-10. A na tohle z toho vypálení většinou používám nějakou pískovou barvu, protože ona je jakoby světlonká a když ji nastříkám tadyhle na ten tmavý základ, tak v podstatě tam naznačím v podstatě to vyžíhání toho plechu. Jo, snažte se při vlastně tvorbě tady z toho očouzení je důležitý, vlastně, aby ty splodiny tak, aby byly přirozen a plynulý. Pokud vlastně nastříkám také tlustý, jenom prostě černý flek, to rozhodně nebude vypadat přirozeně. Musíte brát v potaz to, že vlastně to letadlo, když letí, tak ten vzduch, který ho obtejká a ještě vlastně výřený vrtulí, to vlastně plynule vlastně jde do vytracena podle toho trupu, takže samozřejmě to potom nějakým způsobem mizí dál.
vyčistím. Tadyhle z toho vyžíhání použiju. Ono v podstatě vůbec nezáleží na tom jaká ta písková barva to je. Protože tady je vyloženě o naznačení toho konkrétního efektu toho vyžíhání. Zase použiju trošku toho izopropylového alkoholu, aby mi to rychle vyprchalo. To, co budu stříkat. Zase dám takhle na špičku štětce barvy, ale vmíchám to do toho isopropylového alkoholu v té pistoli. Vždycky, když to také promíchám, tak potom je důležitý v podstatě si to první z té pistole odstříknout, protože nejdřív tam má ředidlo a pak až mám tu smíchanou směs, takže teprve potom můžu v podstatě naznačit nějaký to očouzení vlastně jakoby, nebo teda pak už můžu používat tu barvu, kterou jsem si jakoby připravil. Tak. Teďka to vyžíhání. Rozhodně na tom letadle nebude na v podstatě celou dívku až někam vytracená, ale bude vždycky jen kousíček za těma výfukovýma nátrubkama. Tak, tady jsem teďka naznačil to vypálení, ale ono to takhle nevypadá dobře, takže vždycky tím posledním krokem tak je, že vezmu úplně sítě černou barvu a tou v podstatě v obědu takhle tohle očouzení, který vlastně mi takhle zadusí a vlastně připraví, ponechá mi tam to vypálení jenom tak, jak chci, takže se to dá krásně korigovat. Tím, že mám ten základ takový v podstatě hnědočerný, pak mám tohle světlý vypálení a potom vlastně udělám jenom ty kontury tou černou barvou, tak v podstatě mi to udělá takový ten dojem toho vyžíhání na tom boku toho trupu, toho letadla. Takže je to poměrně rychle hotový, ale musí se postupovat vyloženě opatrně na to. Ale každopádně musí se to udělat také v těch postupných krocích. Jak jsem na začátku avizoval, pokud by jsem vlastně tohle očouzení, co dělal, přelakoval, tak mi v podstatě půlka toho efektu zmizí, protože já tady mám vlastně polomatnou barvy na tom letadle a vlastně tohle očouzení dělám vždycky tvrdě matnýma barvama. Takže je to vlastně to udělá i kontrast pěkný v tom a je přesně vidět i kam až v podstatě jsem to vyžíhání naznačil. Jak kdybyste měli nějaký dotaz, tak je na mě klidně hned zavolejte a můžu cokoliv ještě dovysvětlit. Jo, není vůbec žádný problém, nemusím tady mluvit jenom já. Klidně, pokud byste k tomu měli jakýkoliv doplňující dotaz, tak se zeptejte. Tak. Takže, teďka si, jak jsem říkal, že použiju tu čistě černou barvu, tak zase si vezmu trošičku té barvy, on také na špičku štětce, míchám to zase do toho isopropyl alkoholu. Já používám ten isopropyl alkohol, protože to je v podstatě jakoby líh, jakoby vysoce procentní líh, vysokým procentem obsahu lihu a ono právě jak to takové, tak ono to velice rychle vyprchává z toho, takže vlastně ta barva je prakticky okamžitě suchá. Že vlastně já vlastně dělám ty kontury. A
trošku zarušil ten opálený efekt. Potom tou černou v podstatě ještě dostříknu vlastně také dovytracená vlastně ty splodiny. Takže výsledný efekt vlastně vypadá nějak takhle, kde jsem vlastně naznačil, jak to vypálení za těmi výfuky. Základ vlastně byl ten hnědočerný dým a potom vlastně na ten finál je ta sítě černá barva, takže ono to vlastně udělá takovejhle dojem. Samozřejmě tuhle je tak na polovině cesty. Teďka vždycky ještě do tohoto použiju olejové barvy nebo nějaký už hotový voše a v podstatě zvýrazním, byť už třeba mám hotový voš na tom letadle, tak si zvýrazním znovu tu paneláž, kudy vlastně prochází tyhle výfukové plyny. A pokud použiju nějaký vhodný přípravek, třeba tadyhle mám Fuel Stains, což je od AK Interactive vlastně už naředěný přípravek na značení v podstatě stop po palivu. Takže pomocí ostrýho štětce já můžu vlastně ještě dokončit to, co jsem začal tou stříkací pistolí. Tady na tuto teka použiju nějaký ty tmavý voleje na to vytažení vlastně tý spáry v té paneláži. Když to takhle v podstatě jakoby napustím tu spáru, tak pak většinou to takhle vezmu prstem a roztáhnu to ještě také dostracené. To znamená, že ty stopy tam, kam jsem vlastně jakoby šáhnul mimo tu paneláž tím štětcem, tak se mi roztáhnul zase po směru letu. A vytvořím tam dojem v podstatě nějakého rozteklého sejrajtu ještě, co se může uvolňovat vlastně z těch, co jde z těch výfuků pryč. No, zase také si tam naťukám ty body, ale se to také prstem roztáhnu. V podstatě během chvilinky je možné takhle krásně naznačit takovýhle stopy po tom očouzení. Vlastně používám, jak jsem říkal, dělám to vždycky až úplně po finálním tom modelu, používám na to vždycky tvrdě matné barvy, aby to udělalo efekt vůči tomu polomatnému povrchu třeba, protože to jsou samozřejmě úplně jiný stupeň lesku oproti tomu letadlu, takže ono to vlastně udělá takovýhle pěkný efekt. Rozhodně to už bych to teďka nelakoval. Tak, pokud bych chtěl ještě naznačit nějaký další kroky, jako jsou nějaký oděrky, voloupaná barva a podobné věci, tak to většinou naznačuju pomocí akvarelových pastelek, které jsou, myslím, docela nedoceněné, protože je to takový šikovný pomocník a dají se s tím dělat docela pěkný kouzla. Ale je to opět stejně jako tady, když provádím to očouzení, tak ty akvarelové pastelky používám právě že až takhle na ty finální kroky. To znamená, že tady třeba mám různé takhle oděrky, které vlastně jsou jako nebo škrabance, v podstatě jakoby, když bych chtěl naznačit čerstvý škrabance v barvě, tak v podstatě na tuhle to přesně používám ty akvarelové pastelky. Oni se dělají v odstínech olejových barev, takže se to dá docela dobře využít. Musím se ještě zeptat. Jasně. Jak se potom upraví to samotné výfukové potomí? Čeho tam bude víc? Ty vypálení nebo? Když je to kolem
problém takový cookingový. Jasně, ale já, jako jak čeho tomu bude víc? Toho opáleného bude vždycky méně, to bude vždycky jenom v ose těch výfuků. Ale mě by zajímalo způsob upravy, co dřív a co později. Na to je zase samotný potrubí. Tady jo, jasně, promiňte. Na tom, který je vidět, ale jasný. Třeba na tom pochybu. Jako když je tady jakoby utopen ty výfuky, když jsou? Nebo ne, takhle, když budou vidět po tom lepení. Jak by měly vypadat, aby, nebo takhle, jak to dělat, aby vypadaly přiměřeně tomu očouzení na tom? Rozumím. Většinou na to používám nějaký kovový barvy. Já mám na to oblíbený Alklad Jet Exhaust, se to jmenuje. On je to takovej tmavý vypálený kov, takže to použiju většinou jako v podstatě ten základ. Následně konce těch výfuků přestříkám takhle tou hodně naředěnou černou vlastně barvou rozředěnou s tím isopropyl alkoholem. Jenom prostě ty konce, jenom prostě jakoby zažíhám ty konce a potom používám, dá se koupit třeba od MIG Productions, voše už přímo jakoby na rez. A tím normálně jenom takhle tím přetřu, prostě bez stírání, jenom prostě takhle už takhle ten nastříkaný kovový vlastně ten výfuk, to potrubí, vlastně přetřu tímhle s tím vošem vlastně tím rezavým a nechám to zaschnout. Ono mi to vlastně udělá jenom takový povrch a ono to vlastně jakoby nekreje. Tím, že to nekreje, tak ono mi to na tom nechá jenom takový povlak, někde se to chytí, někde se to nechytí, což vypadá docela přirozeně. A teprve takhle, když už je to hotový, tak to nalepím do toho modelu a potom většinou ještě vezmu zase také tu černou barvu, jako jsem ukazoval, a v podstatě přes ty výfuky to také přetáhnu komplet celý na celou dílku. Že jakoby udělám jakoby v ose toho výfuku vlastně také černý pruh ještě, který to jakoby ještě trošku zadusí a zašpiní. Úplně nakonec potom většinou používám drybrush pomocí olejové barvy, suchý štětec, kterým zvýrazně vlastně ještě takhle ty, do toho vlastně můžu udělat takhle jakoby šmouhy ještě vlastně do těch spodin, tak vlastně ještě s tím výrazním okraje a hrany vlastně na těch jednotlivých výfukových nátrubkách. Jo? Je to ono, co jste chtěl? No, mě by zajímalo, jestli teda, takže na to se nepoužívají to upálení ty barvy jako na ten trub. Až potom, ne. To udělám většinou až nakonec, jo. Jako teďka vlastně já jsem ukazoval jenom v podstatě jakoby to očouzení, který je nutný vždycky dělat bez těch výfuků, protože by vám to fakt překáželo a házelo by vám to stíny, jakoby nechtění stíny, což by bylo špatně, že jo. Takže vlastně to udělám nejdřív takhle. Samostatně jsem říkal, udělám si ten výfuk základ kov, nějaký prostě, ale nějaký jakoby odolný kov, neleštitelný. To znamená, že třeba leštitelná agama na to není vhodná. Protože vlastně vy tam potřebujete na to potom ještě natáhnout nějaký ten filtr z nějakého toho rezavého voše nebo něčeho podobného, jenom aby to dostalo na jedech, ne aby byl úplně rezatý ten výfuk, jo? Jenom prostě aby to mělo takový ten dojem toho chyceného. No a potom vlastně konce výfuku, jo, a potom ještě používám lesklou černou barvu dovnitř do těch výfuků, protože ono to jakoby zvýrazní, protože lesklá černá barva je hodně tmavá, takže když ji dáte jakoby dovnitř do těch nátrubků, tak ono to vlastně jakoby udělá jakoby dojem jakoby velký tmy, že jo, takže prostě to vypadá jako to, ale ono je hodně sitá, lesklá černá barva je hodně sitá, proto ji používám dovnitř do těch výfuků, aby to udělalo dojem, že jakoby udělám tomu jakoby hloubku opticky, jo, jakože je tohle z toho, no, ale jinak většinou ty výfuky už potom jenom z lehonka přestříknu prostě také tou černou barvou a nechám to bejt. Důležitý je, aby vlastně jsme nezadusili tou barvou jakoby tuhle si všechny kroky, jo. Když vezmete málo naředěnou barvu a to přestříknete, bude to černý. Jo. Tak.